Dobrý den, právě sledujete vysílání internetové televize Orlova a na vaše obrazovky míří aktuální vydání Orlovských minut, které sledovali, co se dělo v našem městě. A samozřejmě vám také nabídnou přehled novinek. Jsme rádi, že se díváte. Tady je krátký přehled toho, co jsme si pro vás dnes připravili. Prozradíme, jak to aktuálně vypadá s výstavbou nového náměstí. Ukážeme vám, jak probíhala zimní údržba silnic a chodníků v uplynulém týdnu. A organizace Člověk v tísni poradí, jak bojovat s dluhy. Je toho mnohem více, rozhodně zůstaňte s námi. Jestliže se pravidelně pohybujete v centru Orlové, určitě vám neuniklo, že stavba nového náměstí úspěšně roste. V jakém je aktuální stádiu, co vše se ještě musí udělat, zda se stihne termín a co nejvíc stavbu ovlivňuje, to jsou dotazy, které by měla zodpovědět naše dnešní první reportáž. V červnu roku 2020 se dokončení stavby náměstí ujal nový zhotovitel a dle všeho to vypadá, že i tentokrát zdárně dokončí. Stavba náměstí za 344 milionů korun má za sebou první třetinu a vzhledem k velmi náročnému roku si stojí poměrně dobře. Stavba v současné době nejde podle plánu, máme tady několik komplikací, ale vzhledem k situaci, jak na trhu s covidem, nouzový stav, můžeme být spokojeni, že stavba zastavena nebyla a pokračuje a vlastně roste především. S kamerou jsme se vydali na stavbu, abychom vám ukázali unikátní záběry z rozestavěných vnitřních prostor, z podzemních garáží a polifunkčního domu. V uplynulých 8 měsících stavbaři bourali nebo pracovali na přeložkách, přípojkách a výstavbě inženýrských sítí. Podařilo se jim téměř dokončit hrubou stavbu garáží a zahájit výstavbu polifunkčního domu. Garáže, jak můžete vidět na těchto záběrech, jsou ve fázi, kdy hrubé stavbě chybí už jen dobetonování nebo podlahy. Díky dokončeným přeložkám mohly být také zahájeny práce na přípravě sjezdu a výjezdu z Masarykovy třídy směrem do podzemních garáží, které nabídnou 92 volných míst k parkování. Polifunkční dům se nachází ve fázi, kdy je hrubá stavba komerčních prostor dokončena a nyní probíhá výstavba bytových pater, které nabídnou 15 nových bytů. Možná jste si také všimli, že podél průchodu pošty rostou anglické dvorky, po jejichž dokončení se konečně může pokračovat v pracích na průchodu. Původní termín dokončení stavby se nestihne, nový termín dokončení bude stanoven na jaro příštího roku. S ohledem na technické problémy na stavbě, pandemickou situaci a občasné výpadky personálu způsobené karanténou či nemocemi se termín dokončení pravděpodobně mírně prodlouží. Skutečný termín dokončení stavby tak bude možné stanovit až po zimě, která ještě pravděpodobně neřekla své poslední slovo. V uplynulém týdnu zima nejen zaklepala na dveře, ale také se ozvala s plnou silou. Silnice a chodníky zasypal sníh a působil tak komplikace především v dopravě. Do nepřetržitého provozu pak byli nasazeni pracovníci SMO, kteří měli nelehký úkol, a to je právě boj se sněhem. Pro zajištění sjízdnosti cest a schůdnosti chodníků v zimním období má město Orlová zpracovaný operační plán zimní údržby. V tomto plánu se pozemní komunikace rozčleňují do 3 základních skupin podle stupně důležitosti. V podstatě my se řídíme operačním plánem zimní údržby, který řeší jednotlivé pozemní komunikace v Orlové tím, že je rozčleňuje do 3 základních tříd. Podle toho vlastně máme nějaké lhuty, které musíme na těch jednotlivých komunikacích splnit. To znamená, jezdíme od těch jedniček a potom se dostáváme dál na ty kategorie nižší. Na území města Orlová jsou dále komunikace, na kterých provádí zimní údržbu správa silnic Moravskoslezského kraje. SMO, městská akciová společnost, tudíž nezodpovídá za stav těchto komunikací a zároveň za zimní údržbu. Seznam těchto ulic najdete na Facebooku a webu města. Pro výkon zimní údržby má společnost SMO k dispozici 6 speciálních vozidel sypačů. Tyto jsou vybaveny čelními sněhovými radlicemi a sypací nástavbou na inertní posypový materiál. 2 sypače jsou vzhledem k jejich rozměrům určeny na chodníky a ty zbylé jsou používány na zimní údržbu pozemních komunikací. Dále jsou pro výkon zimní údržby vyčleněny 2 kolové traktory s nesenou radlicí a pro nákladku posypového materiálu čelní kolový nakladač. V lednu zaměstnanci ručního čištění odpracovali cca 1800 hodin. Sypače a traktory strávili zimní údržbou v lednu přibližně 620 hodin, přičemž množství použitého posypového materiálu činilo zhruba 750 tun.
Společnost SMO využívá dva druhy posypových materiálů, a to posypovou sůl a posypovou strusku. Podle operačního plánu je poměr 3:1, nicméně tento poměr se upravuje podle aktuální situace. Kdy se používá teda struska a kdy se používá sůl? Tak sůl tím, že nám funguje do nějakých -5 stupňů, tak to vlastně říká vše. Lidé si často stěžují, že nejsou odklizené chodníky, ale není to tak úplně jednoduché, protože mnohdy si vlastně za to mohou sami nebo řidiči. Máte pravdu, u těch chodníků je problém v tom, že nemáme mnohdy možnost najet na ten chodník. To znamená, ta naše technika se tam nedostane, tím pádem není možné udělat tu základní údržbu. Upozorňujeme, že nevhodně či nesprávně zaparkovaná vozidla komplikují průjezd vozidel zajišťující zimní údržbu nejen z pohledu šířky sněhové radlice, ale také mnohdy nelze vinou špatně zaparkovaných vozidel najíždět na chodníky nebo další komunikace a tím pádem není možné údržbu provést. Prosíme proto občany Orlové, aby především nyní, v zimních měsících, dbali na správné parkování, které usnadní průjezd technice zimní údržby. Současná doba může způsobovat problémy spoustě z nás, a to především po ekonomické stránce. Pokud jste se ocitli v dluzích a nevíte, jak ven, mohla by vám být nápomocná reportáž o dluhové helblince organizace Člověk v tísni. Člověk v tísni je nevládní nezisková organizace vycházející z myšlenek humanismu, svobody, rovnosti a solidarity. Lidskou důstojnost a svobodu považuje za základní hodnoty. Do svých bezplatných služeb řadí také takzvanou helplinku, která má za cíl pomoci těm, kdo se ocitli v tíživé sociální situaci a potřebují naléhavě pomoci. Pracovníci této organizace vám poskytnou různé sociální a vzdělávací služby v 9 regionálních pobočkách po celé České republice. Novou pobočku má také Orlová. I zde vám mohou pomoci, pokud jste se například ocitli v dluhové pasti. Jen v Orlové se aktuálně jedná o 3705 exekučních případů. Kam se obrátit, když vám hrozí exekuce nebo se dostanete právě do dluhové pasti? Zeptali jsme se poradkyně neziskové organizace Člověk v tísni. Člověk v tísni se zabývá humanitární prací a sociální pomocí na území republiky i ve světě. A do regionu nebo do okresu Karviná přicházíme s mobilním dluhovým poradenstvím proto, že okres Karviná je na 13. místě, co se týče exekucí ze 77 krajů. To znamená, že každý 10. člověk na Karvinsku je v exekuci. Když k tomu připočtete vlastně ještě rodinné příslušníky, děti, tak je to opravdu obrovské číslo a ten dopad na společnost je enormní. Lidé se na nás můžou obrátit i prostřednictvím internetových stránek www.jakpřežitdluhy.cz, kde najdou kontakt na infolinku nebo helplinku bezplatnou, kde jim jsme schopni pomoci v řešení jejich situace s dluhy nebo s exekucí. Linka funguje od 9 do 17 hodin, každý pracovní den. V případě nějaké akutní záležitosti, kdy například před dveřmi je exekutor a podobně, je možné na tuto linku volat až do 10 hodin. Jinak je možné v rámci regionu kontaktovat přímo mě, jako mobilního dluhového poradce. Já si s vámi domluvím schůzku a přijedu za vámi klidně i domů a vaši situaci probereme a pokusíme se ji řešit. Máte ve svém videoarchivu vtipné a originální video, zdokumentovaný zážitek z procházky, zajímavou událost, legrační situaci? Dětský smích a veselá zvířata nám dělají radost a dodávají pocit štěstí. Pokud se chcete o tyto zážitky podělit s diváky, nenechte si záběry pro sebe. Můžeme je odvysílat právě v Orlovských minutách. Staňte se reportérem internetové televize Orlová. Pokud máte nějaký zajímavý zážitek z procházky po městě, lesu, parku nebo z výletu, zvířecího mazlíčka, který vám dělá život krásnější a veselější, máte děti, které se rádi předvádí před objektivem, vtipná videa se svými kamarády nebo rodinou, nenechávejte si je pro sebe. Natočte video na mobil a pošlete nám ho na itvo@mur.cz. Vymyslete originální a vtipný název tohoto videa. Ta nejvtipnější a nejoriginálnější videa vybereme a dáme do vysílání Orlovských minut.
Tato videa budou na konci každého měsíce odvysílána v televizi na kanále LTV+. Záznam najdete také na YouTube kanále internetové televize Orlová a na webových a facebookových stránkách města Orlová. Každý měsíc s kamerou vydáme do ulic mezi vás, naše občany, naše diváky. Pro tento měsíc jsme zvolili tématickou, ale zároveň zajímavou otázku k zamyšlení. Je pro vás letošní zima spíše radostí nebo naopak starostí? Tak jako řidičovi určitě starosti, ale jako člověku určitě jsem rád. No. Takže 50 na 50. A vám, slečno? Já nejsem řidič a nikam nemusím, takže já mám radost. A tu radost vám konkrétně dělá co? Zimní radovánky nebo je to spíše psychický pocit? Mně se prostě jenom líbí zima spíš. Mm-hmm. Je to hezké. A u vás, mladí muži? Tak já mám rád sníh a rád tady bruslím na rybníku, takže tak. Za tohle týdne mám radost. A už jste byl letos bruslit na rybníku? Ano, 3x. A kde? Na Becírku. Mm-hmm. Na Vypadě. Jako mě dělá zima určitě radost, protože je pěkně, aspoň trošku tady sněhu, ne? Užíváte si nějaké zimní radovánky, nebo je to spíše psychický pocit? Jako psychický pocit, asi radovánky se moc nedají, když musíme být víceméně doma. Na horách radosti, v městě starosti. A můžeme se zeptat, v čem to konkrétně spočívá? Strašně špatně. Ani protáhnuté, ani, nebo ze zastávky, jak chcete vlez z autobusu, jo? Takže jak to ten pluh, prostě, tak to nikdo neodklidí, nemůžou lidi vlez do autobusu, je to špatné. A když se zeptám na ty radosti, vy říkáte hory, jezdíte na hory? Já momentálně nejezdím na hory, ale je tam krásně, když je zima. Já mám ráda zimu, si to užívám. A užíváte si nějaké zimní radovánky, nebo je to spíše psychický pocit pro vás? Psychický pocit. Že je krásně nasněženo. Určitě. Líbí se vám Orlova pod sněhem? Určitě. Spíše více radosti. Jak si to užíváte? Co děláte? Jak trávíte volný čas? Tak, jelikož je teďka ten covid, tak spíš jsem doma, ale no, prostě právě čas doma. No a když říkáte, že vám zima působí radost, tak je to spíše psychická záležitost, anebo si užíváte nějaké zimní radovánky? Spíš ta psychická. Mhm. Že to prostě na vás dobře působí, když je pěkně zasněžená krajina. Jo. Poslední minuty dnešního vysílání budou patřit rychlým tipům. Na viděnou opět za týden u premiéry Orlovských minut. Město Orlová vyhlašuje výběrové řízení na obsazení pozice referenta hospodaření s majetkem. Pokud máte minimálně střední odborné vzdělání s maturitou technického směru, orientujete se v zákoně o pozemních komunikacích a ve vyhlášce, kterou se tento zákon provádí, v zákoně o obcích a o zadávání veřejných zakázek, jste samostatní a časově flexibilní, ovládáte práci v prostředí Microsoft Office Word a Excel, může být tato pozice určena pro vás. Zveme vás na 16. schůzi zastupitelstva města Orlová, která se bude konat v pondělí 15. února od 9 hodin v Městském domě kultury. Pokud se nemůžete zúčastnit osobně, máme pro vás dobrou zprávu. Živý přenos ze zasedání bude k vidění na YouTube kanálu internetové televize Orlová. Odkaz na živé vysílání najdete na facebookové stránce města Orlová a internetové televize Orlová. Program jednání zastupitelstva je zveřejněn na webových stránkách města Orlová.